Superman. Cože? On do něj pronikl. To je divný. Svým způsobem nechutný. Yes, bravo. Perhaps my wardens underestimated you. I won't let them make the same mistake. Teplý mimozemšťan mi tleská. That can't be good. Forget about him, Kinsey. How about setting up one of those training rooms for me? I think I can do that. Tak ti mě doprovází síla růžového svetříko. Já nechci prokonit. Bone claws? Please let me bone claws. Whoa. Looks like the ability to freeze people and objects with an ice blast. Oh. Sounds awesome. Final select blast. Let me load up a few targets from the simulation for you. Hold on. Are you putting in people who will try to kill me? Don't worry, these are safe programs. You can't die from them. Jule. Oh, Kenzie's recording this. Sub-Zero wins. Oh. To je prdel. Ano. To je prdel. A to taky. A ty dostanou na to prdel. Yeah. Masakr. Yeah. Flinci. Ne. Chill out. Yeah. Chudáček. Nemá šanci. To je dobrý. Tohle není dobrý. Počkej, možná dostanu další schopnost. Oh, ten mě kre? You should be able to recover from being knocked back now. Hold on. It looks like Zinyak has a shield to the warden code. I guess he pissed him off. No. What else is new? So how do I get around it? You'll need something more powerful than a weapon. Zoom. Your superpower is to deactivate the shield for a short time. Then you can shoot him. You want my cheese and shoulder? If not, See? That works pretty well. Though the real thing might be a bit tough. Oh. Almighty Kuchin. Oh. Hot and cold. Yeah. So. To je super schopnosti. No to je parada. Zdravě, jak dostanu další. Mohlo by to mít třeba proměna na overku, nebo přivolání hamburgerů. Alright! Ne, ale chtěl to. Nechci. Nechci mi se, chci autíčko. Moje autíčko. Jo, autíčko. Vehicle delivery. Foku man. Auto man. Kde? Mě zradili. Kde má auto? Lizeť. To jsou nějaké kotičí ženy šilo, ne? Stydí je. Co-op game. Kočka a myš. Tady byste měl nějaká pozoruhodná aktivita. Virtual garage. Jo, já musím zvolit to Fenixe. Jo, super boží cool. Tož, co teraz? Quest, co? Extras, challenges,
We need to go back to Earth, ale mi se tady líbí, já tady mám super schopnosti. Sama si běž na zem, svině. Já tady budu lítat a skákat a lítat po střechách a sbírat data a přejiždět lidi a kupovat si svegerské oblečení. To je život. Ok, no. Mě se přestalo bavit. Jdeme zpátky na zem. The Estape. I've constructed a door that'll allow your mind to get out of the simulation and back into your body. Head toward it. Got it. Ah. Fill me in, Kenzie. What do we know about the Zen invasion? The good news is they didn't get everybody. There's still a whole bunch of people. According to what I've been able to decipher, the simulation is designed to house the best and the brightest specimens from various worlds. Best and brightest from an entire planet? How big is this thing? Big. But they haven't gotten to all of Earth yet. Just the major cities. Last I heard, Oleg was up at Camp David. That area doesn't look like it's been hit yet. So we got people left on Earth. Good to know. Once you're free from the simulation, I can sever your connection to the Zen Matrix. This will allow me to retrieve your body here in the real world without you suffering permanent brain damage. Where am I? What are you doing to my body? It's in a safe place. Once you're free, I'll pick you up at the landing platform. Oh, you're doing a fuck pretty job. Zase tady to moc nevyžil, sakra. Já jsem poskakal a hotové. Užil jsem si sexy modrý auto, které je poškrabané, pane bože! S tím můžeme jeho zemštění. Oh, oh, oh. Ježiš! Nekontrolovaný výskok. Parkour majstá. Kde jsou ty dveře? Matrix. Halo, zavřete. Policie, to není. Hlavně ty dveře jsou nakreslený. Vidíš, ani to klika nejdřív jde. Wrong door. Ty si děláš prdělu. To byl dobrý štípek tohle. No. Pane bože, já jsem nechal brýle, já jsem blbec. Ty vole, tady všechno svítí. To je peku, a ty dveře svítí. Co to je? To je Matrix. Akce na háč vás všechny získá. Ježiš, no ještě tam je to cenzura, co jo. Proč jsem si neudělal ženskou postavu, bože, proč? Nedívejte se tam. Já vím, že se tam díváš, ty prosáku, jde? Tohle se jde nějaká žena, tak má povolení, ale muši, nedělejte to. Připravil se jak záchod na to zastavce. No, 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 no. Každý si jednou zažije ten pocit, kdy se probudí nahatej, motá se, zvrací a na cizím místě. Teda jako ne, že bych to zažil, ale prvý pár lidí už se dostal. No dobrý. Já vím, že tě je blbě, ale... Mně taky bylo hodněkrát blbě a dokázal jsem se chodit normálně. Nebo... No, dejme tomu. Dobře? Nic, jen tak na procházce. Bacha na něj, to je super naháč. Tudududu, no to ty se k němu zádej. Tak takovou misi jsem teda nečekal, jako fakt ne.
Kdybych vyčekal, tak si udělám ženskou postavu a byl by klidek. To nebude. Nechcete někdo tuhle misi odehrát za mě? Já se necítím dobře. Ne. Jak to, že ho nezablečil? Fucking mimozeštěn. Ohoho. Nemám žádný armor a je mi to úplně jedno. Ten armor mi snižuje trefnost. Teda, to, že nemám žádný armor. Co? Někdo klepal? Ne? Ok. Tyry. Já si zkusím k ním přemysit. Vypadám podobně jak oni. Ne, oni poznali. Já jsem větší výbavičku než oni. You know what I mean? Ah, to je teplý. Kde jsou mimozemšťanky? Hola. Kuchtě vyšel do klubu. To je strašně teplá loď, ty vole. Tady uchovávají na ty chlapy v kádinkách a všichni ti mimozemšťani jsou taky oblečeni jak nějak odvážně. A hlavně to jsou všichni chlapí mimozemšťani, to je strašný. Žádný mimozemšťanky se 4 kozama. Ach jaj, kam ty dnešní hry spijou? Co? Co ani nemusím kryt, to je strašný. Oni mě ani nemůžou trefit, jo, už asi vím proč. Myslím, bez tak, že tak se mi zakoukají na vlasy. Ano, můžu se trefit ani. Piu. Ty volení jsou fakt levdě. Ok, už se trošku trefuju. O, Kenzima přijde, jo? Aby se to nezvrhlo. Sakra, tref se. Nahladí. Ty vole, tam je, to bych chtěl raketu mít. Aha, noble escape, ty vole. Já se nebudu otáčet, ty prase jedno. Ještě bych ti podal mydlo, ne? Jak to valí. Tebe to kdo nějaký divný sen. Ajajaj, jdeš ty náboje. U mladě svým. Ale jak jen divši tady. Konečně, jenom na čase. Pěkná lodička. Ještě další typek, ne. Na černoch. Neběž k němu. Je to čím dal víc teplejší. Ještě že ho poplácal po zadech. Kam teď, co? You're not wearing pants. This just got weird. A little bit.
O tom jsem přesně mluvil. A teď nenápadně loading, jako aby nešlo vidět, že tam začali řídit letadlo. Jsem nenápadně. Ty vole, jeli tam, to mě poser. Víte, co je na tom nejhorší? Že já už budu muset dokončit tenhle díl. Já vím, že to taky sere, ale tam málo místa na ten frap, je strašná svině, na vůbec to nejdu nahrávat. Takže doufám, že se vám tyhle dva díly líbily. A pokud ano, určitě ohodnoťte, jak se sluší a patří. A...